střílil jsem smoke. To se bylo jenom mě? Co? A ty vole, co to máme jet? Já tady je, on se tady objevil zase. Jako na per. Co, kde jsou? Pojď nahoru, krem se nahoru! AAAAAAH! Ty jsi ho zabil. Jo jo, nice. Ne! No! Cože? Cože? Ty jsi z toho docela prouk. Cože? Tak to jo. Počka, vole, zas. Proč se někdo dostřílel? Tam jsou ještě dva, tam jsou. To! Co? Cože? Tím to dáš kolečko, máš takový granát hodí jakože pod sebe, že ho hodí lopem, prostě bluku. Lopem, jste lopem. Co to je? Lopem. No lopem, ne? Hele, Jacku, teď jdu tou tvojí tě... Hele? No, teď to rozstřílí zrovna, jo? No! Cože? Tak rozstřílí zrovna na tý bateru, ale zabil je. No, a to je jako cesta, no? Už na Ačku. A, do háje. Ty bude, ale no. Myslím, že jsem asi do... Já jsem myslím, že to vystřelí, ne? Tak jsem do toho skočil. Ty vole. No, tady se jako dobře míří. Je tu s námi Xardas. Ten Xar Xares. Tady ta karabina je hustá, ty vole. Můžete střílet docela rychle, dáš to na ránu. Co? Ten smoke. Jak vylez a ježíš. Ten teruž, jak ke mně psí. Bacha, jdu. Teď bych úplně si tě malo dalo. Bacha, bacha, bacha. Tak dělej. Máš volno. Ježiš. Ty vede, jsi to stále, když se to bude. My jsme usali tam chci bajt, co? Ty vole, ty vej pomoc. Bože. Ty vole, protože já jsem neměl to ne nabito, ty já si zrovna vzal kloky a vybral jsem tě s tím. Tam jsou zase ve spolu? Ty tam jsou úplně za těma, jsou pomazkou. Pěti rana, vůbec to stříká krev, ale... Tak prostě za tím sloupem, tak ho do ručičky. Tak ale tohle, tohle bylo trapný. Co? Čím, jak to paří, ty. To je nejlepší. Ještě ten song, jak si to jede. Tady jsi to nebylo jít. Já nevím, že to bylo jít. Já tady, nebylo jsem co se? Co to?